Vidět v Brawl Stars. Já vím, znělo to divně. Ale mám tady další Dead Space bravka. A jdem na to. Jak jsem říkal, že se budu zaměřovat na skoro na všechno. Zatím tady máme jeden short. A nejsem si jistý, jestli to vydávám, ale co tam z toho točím, tak je venku jeden short. To je vše. Tím se bude župí. Zase se předem omlouvám za lagy. Tak pojď si po mně. Bojí se mě. To už taky válchrdel se. Ty vohu. Kdyby mě chytil, tak fakt už nemá šanci. Nevadí. Vezme nějakýho Adam a budu drtit. Tam přemýšlím z koho. Zařval Spikeče. Extrémně dlouho jsem za ní jako nehrál. Startujeme hru a jdeme na to. Prosím, zvučer. Healuju. Natočím se v keři. To healuju. To je Mikuš. Já jsem se všechno do nějakého rohu. Dobrá mučka. Ultimate Hen. Ty bohu, mě být nemožná i na ranu. Spike má povědět strašně málo životů. Ty bohu. No. Pátý. Ani jsem skočil jako mezi výhraně. No ne. Pojďme se další hře. Jdem do další hry. Zkusil jsem vzít někoho jináčího. Vzal jsem na něho. Co tak jsem získával na něho. Jsem mi padl na Silvestra. Jsem super, ale to mě. Z jedné strany Dynamite, z druhé strany Search. Jsem si vzít Dynamite. A vidíte, jak to bude. No. Proto jsem Dynamite, beru Dynamite a jdu na to. Jsme ve hře.
Lag jak prase. Ne. Dět srandu. Já se zmu dynamika a Nika na mě jako naletí Miko. Založím na shorty z takovou sérii, že budeme stavět Freddy Fazbear Pizza. A za každý like postavím jeden blok. A za každý odběr postavím 10 bloků. Ne, tak počkej. Za každý like přidám... Za každý like přidám 5. A za každý odběr přidám 20. Pojedu to celoročně. A co postavím? A fuck, já bych ji nechal. Ji nechal. Doufám, že aspoň tam že mi to karma vrátí. Jsi mi nechal žít. A už strašně dlouho říkám, že ukážu vám klub, kterým jsem, ale... No. Hej, prostě v tom videu mě nekývý nikdo větší než Miko, prostě, takže no Miko. Mikuláš, vol. Za celý jenom video jsme nedali ani nový hru. Musím vzít lolu. To nádrzu zastavím 2 Mikové. Ještě jednou tady potkám Mika. Ještě jenom mě zabije Miko a končí tohle video. Super, ještě Bibi. No. Jo, prosím, mě škoda. To taky někdy hraju Mika. Ale jako proti Mikovi jsem se furt ještě nenaučil. Jako s Mikem proti Mikovi umím hrát. Jo, divně. Ne. Čo se nejdu? Super, zabil mě Jean. Stejně by mě potom zabil Miko. Ještě jenom mě zabije Miko a tohle video končí. Jo. A chtěl jsem jako... A tady není voda. Dobrý. Tady vypadá, že to jsou botění, takže to bych mohl dát. A takže se zase vrátím zpátky k tomu. A to mám shortech. No super, máš lagí. Mám lagí. 8 jsem skončil. Ozu jsem do prvního stát dropu. Dobrý, netrvá tak dlouho, tak možná 1000 her teda, co? Ale mám to. První výhra. Super Ring. Dejte like, odběr na ten kanál a jestli se koukáte ráno, mějte hezký zbytek dne, jestli se koukáte odpoledne, mějte hezký zbytek dne a záleží, když se koukáte. Like, odběr.